dobrý den vám všem návštěvníkům zde na hradě Svojanov. Všichni tito vystupující, kteří před vás přišli, tu pro vás dnes budou tvořit program. Všichni do jednoho jsou součástí šermířského spolku Honorata. Máme došněrováno všech 13 otoček. Vidíte, že zatím, když sklopíme ruce, zatím ty lokty u sebe nejsou. Na tom zapracujeme. Provlíkneme kolík skrz. Provlíkneme skrz jeden kus a pomocí otáčení ty provazy dotahujeme. Když budeme dotahovat dostatečně dlouho, řekni si dost. Dost. A to jsme teprve začali. Točím tady 20 vteřin. Ještě nám pořád zbývá 12,5 minuty mučícího času. Takže v této pozici, já ti s dovolením povolím, ještě tě budeme potřebovat. Tak v této pozici zůstáváte a čekáte. Krev přestává proudit, začínají vám mravenčit ruce. Postupem začínají ty prsty například černat. A když to tam necháme dostatečně dlouho, déle než těch 15 minut, tak to může vést až k odumření jednotlivých těch částí. Mezi nohy, mezi svázané nohy se umístí kolík, který je připevněn k rumpálu a pomocí namotávání rumpálu vlastně dochází k tomu, že se ty ruce pomaličku zvedají nahoru. Až do té doby, kdy vám vyhodí ramení klouby z jamek. Není to zas tak těžké, ramení kloub je nejslabší kloub v těle, takže k tomu stržení, jak říkají v tehdejší terminologii, dochází relativně rychle. Ale opět to samozřejmě provází spousta bolesti. Druhé z těch drásadel, co tu mám ještě já, to už je trošku vylepšená verze, protože tady u toho nám hrozí, že když pojedeme podél žeber, že se dostaneme mezi ně, propíchneme plíci, dochází k pneumotoraxu, vlastně ta dutina, bránice se začne plnit krví, vy se nemůžete nadechnout a vlastně se tou krví utopíte. Což my nechceme. My dostáváme zaplaceno nemalé částky za výslech, ale ještě větší částky za popravu. V tehdejších cenách za cenu jedné popravy já jsem si byl schopen koupit krávu. Na to dělník vydělával třeba měsíc a já jsem to měl za 2 hodiny.
Tak, aby se nám toto samozřejmě nestalo, máme tu další drásadla, takzvaná španělská lektání, toto jsou 2 verze, ještě máme ve výrobě další, protože cokat to jiný kus. Tak vidíte na obou případech, že máme těch bodců více. Tentokrát jedeme proti, respektive kolmo na žebra. Můžete si oskoušet toto drásadlo, to tu má dneska svoji premiéru. Je od kluků tady, od kovářů. A je dokonce dělané tak, že jenom když si přejedete lehce po kůži, tak cítíte, že ty hroty nejsou vůbec příjemné. Fakt to škrábe. Teď to nasekneme, jo? A tady se musíme trefit. Teď jsme si nezničili ušíčky. A teď ty. Vráceně. Tak. Ještě jednou. Aneško! Aneško! Aneško, moje milá! To se ti stalo, jsi v pořádku? Vidíš mi pomoc! Tohle si nesmíme nechat líbit! Vojáci přepadli moji Aničku! Chopte se zbraní! Tohle je musíme vrátit! Tak dělejte! Co kdyby to příště byla tvoje žena? Kdyby příště ukradli tvoje děti? Za mnou! Na ně! Tady jsou! Za to, že se vtrhli do mého domu a ublížili mé ženě! Vás stihne smrt! Lidičky na ně! Do boje! Ne! Tohle ne! Tohle se nemělo stát! Tak takhle je na nás! Tak pojďte! Aneško!